Zdravím vás. Jistě si kladete otázku, zda nájem nebo hypotéku. Co je lepší? Jedni tvrdí, nájem je vyhazování peněz do kanálu a raději budu platit za své bydlení. Druzí oponují, hypotéku bych si nevzal, je to závazek na mnoho let. Kde je ale pravda, jak se rozhodnout? Spočítejte si to a přemýšlejte. Řekněme, že budete bydlet v jednom bytě 10 let, přičemž volíte mezi variantami platit nájemné nebo byt koupit a splácet hypotéku. Pokud se rozhodneme pro nájem, měsíčně splácíte nájemné vlastníkovi bytu, peníze mizí v nenávratnu. Možná z nich něco málo v průběhu doby investuje do oprav a zařízení a třeba vám pořídí žaluzie. Varianta druhá vás měsíčně zřejmě přijde o něco dráž. Avšak po deseti letech vám zůstává byt. Bude váš. Můžete v něm bydlet dál, bez plácení. Můžete jej prodat či pronajmout a přestěhovat se jinam. Přičemž hodnota vašeho bytu spíše roste než naopak. Hodně však záleží, co máte v plánu během dalších deseti let. Pokud víte, že se budete za rok stěhovat, třeba v místě jen studujete, nemá zřejmě smysl si hypotéku pořizovat. Ovšem i formou hypotéčního úvěru nabitý byt můžete po přestěhování pronajímat. Možná namítnete, že s vyřízením hypotéky jsou starosti a nechcete se nechat napálit nějakou vychytralou bankou. Obraťte se proto na hypotéčního makléře. Ten pro vás vybere nejvýhodnější hypotéční úvěr a vše zařídí. Je to i v jeho zájmu. Stále nevíte, zda nájem či hypotéku? Použijte hypotéční kalkulačku a svůj hypotéční úvěr si vyzkoušejte na nečisto. Vyznáte se ve všech listinách, dokumentech a umíte dobře posoudit úvěrové podmínky? Možná ne. Navštivte proto stránky www.gepardfinance.cz. Těšíme se na vaši návštěvu.